krásnej. Uvolněný ruce, práce v nohou, dívá a plynulej plyn. To je úplně základ. Oni všichni se ptají, proč jim neřekneme nějaký rady, ale prostě pokud nejsou tyhle základy, tak se nemáme kam posouvat. Jakž takž má. Nemá ho tak drastický, který by jakoby vodní vyžadoval, nebo který bychom asi vyžadovali. Prostě kouká mírně, jestli kouká očima víc, těžko říct, jako bez toho pohledu to nepůjde. Musí se prostě víc o to vohnout. Nemá zatím cenu jít cokoliv jiného říkat, dokud to neudělá neuvolní ruce. Ta jde, ta je takhle stuhla. Tam... Pere se s tou motorkou, prostě jí nedůvěřuje a bojí se při každý zatáčce. Jaká byla jízda s Martinou Romanem? No hele, za prvý mi ujeli, takže jsem se tam musel dlouho hledat, ale to je jedno. Potáhl jsem hlavně Marťu a myslím si, že super. Otevřela koleno od nádrže, takže to byla jedna věc, že už nedrží nádrž křečovitě zbytečně. A ukazoval jsem jí slepici v zatáčce, takže mi odpověděla, tak to značilo, že má volné ruce v určitých místech. Musíme furt pilovat to samý, ale myslím si, že zase jsme udělali kus cesty a doufám, že jí jako to trošku nahodí to sebevědomí. A Romčovi se povinuju později. Jak se ti tady jezdí? Jo, je to lepší než včera. Včera mi to nějak nesedlo. Včera jsem tu měla dvě kola a pak jsme jezdili na motokárách, tak jsem z toho měla trochu obavy z té trati, protože je to samý vracák, ale dneska už to snad bude lepší. Co ti tady jezdí? Mežičky mě volej. Hodně mežičky. A štrychám tam někde ty logo, to jsi si asi všimla, že tam u té pětky, tak tam už... Štrycháš tam pokaždý. Že jo? Aha. Čím to je? No, počkej, na trenéra, hned to zjistím. A je. A co ta trať? Super, je technická, je rychlá. Když rychlá, no. Některý ty pasáže, ale je taková, je úplně jiná než je písek, takže jako zase úplně pro nás. Mně možná se líbí tohle, jakože fakt musí u toho víc člověk přemýšlet. Takže asi možná tady, ale potom, až budu v písku, tak ti zase budu říkat, že písek. Ale já slezu, protože ten stánek máš hodiny. Vezte pohyb, kouky, vezte jako vysedl. Vy mě toho přijde. Ne, vysednu, já skoro nevysedávám. Máš jenom půlku prdele mimo, ale tam nespíš o ten pohyb toho těla. Ty vlastně máš tohle povolený a ty můžeš plně tu ruku takhle opřít. Ty opřeš ten okem do toho a takhle povolíš a jdeš. A vlastně ti vlastně pak uděláš ten pohled do boku. No, ten progres té otáčky je takový, že jedeš a chceš trefit apex a pak uděláš právě tohleto. Jo, takže ty vlastně tu chvíli se do úplně se do těch nádrže, když to půjde, jsi velký. Uvidíme, jestli to zvládneš nebo ne, ale důležitý je vlastně ten pohyb do vrchní části těla. Uvolněnost a ten pohled s tím. Tak to vysednutí, ty prdele.
Jo. To ti sklouzne samo. Jo. Opřeš se vlastně, že s tím držíš a v té zatáčce akorát povolíš mu. Jo, nemusíš ji tam vytláčet vůbec, ty ani nemáš sladit, je to jedno, ale prostě ji povol. Jo. Tohle to tě drží. Zkusím na to takhle sednout teď. To jsme zkoušeli s Páťou právě. Mně to přijde, že to je jako, že se snažím do toho dělat. Zkusím na to sednout, jenom sedět, nemusíš být ani předkloněný. Dej nohy na stupačky. A popondej tu prdel, maličko. A cítíš, co už tam odnohne dělá? A teď právě... Nemusíš to držet. Soustřed se na to, abys to dobře držel. Uvolněně. Koukáš se nohy. A musíš cítit, že tohle je natažený mírně, ale furt to netá. A tohle je absolutně povolený. Tahle ruka se o to opírá v tu chvíli. No. Ale nemusíš to úplně tahat, jo? Zase. Jo, ale je to prostě. Přesně. Takže prostě jenom sobě. To je právě, když se to řekl. A na druhou straně to dostaneme. Ten plyn pak držíš prostě dvěma prstíkama. Ne, musí tam určitě dávkovat. Přesně. A to jste úplně volný zase. Jo. Nejlepší čas teď na tom transportéru. Co se stalo, Romane? Ty se zbáváme, se máme se děti spadnou. Říkám to, ta motorka musí uklouznout. Není důvod. Tak teď už vím, jak na to. Chápeš to? Věříš tomu? Jo, když mi to ukázal. Ve dvou. Čup, skoč na to a jeď. Dokávaj tomu trošku můžeš věřit. Uvolnit ruce. Stojánek. Tak jsem tahal Romana teďka. Jednou věcí, že se teda dívá do zatáček docela správně, ale problém nastává, že on má prostě tvrdý ruce a ta motorka nezatočí, když nepovolíte ruce. Teď bych tam nic nepředvedl. Co se děje tyhle jízdy? Co se děje tyhle jízdy? Teď mě Patrik svezl, teď mi to tam celý pere, teď si musím na chvilku odpočinout. Okay. Musím to vstřebat. Teď bych byl jenom horší tam. Bro, teďka v hosti, přišel tam nohele Pierre. To je v prdeli, tyvo. To neto. To je skřivej rám, mám křivej rám, ta motorka mě skáče, všechno tohleto. Zkus se na to podívat, tak jsem si na to sednul, udělám jenom tam na parkovišti, říkám, nefunguje ti zadní tlumič. Utáhni ale, zadní tlumič ale, a bude. Ale víš co v hosti? Ještě další věc? To. Ten problém, tlumič byla jedna věc, tak no, se to bylo, co udělal jenom. Říkám, no, tak dobrý, tak tohle není tlumič, tak ne, bylo problém. No tak jako to dělá jako vím, to tím může brzdit, ale když byla motorka do zatáčky a ono jí to nepustilo zpátky a spadlo to skoro. Pozdár. Někdy selhat je jenom dobře, aby příště mohla si vyhrát. Jo, já když jsem prohrál spousta závodů, tak jsem ale když se budeš na to dívat, tak je to hrozný. Nebo jak to teď řekl kolega, já jsem se ztracel, tyjo. Švimo, jak když to vykládal, vypadal, že potřeboval Google Maps. Ale ne. Klid, děláte něco, co není jednoduchý. Myslím, že to jako kolo od kola lepší bude, lepší? No, ale... Ty hledej prostě svoji pohodu, Niko. Musíš prostě si cítit spokojená. Tím pádem dělám tohle, a OK, jako dělám mi to dobře, jsem spokojená a tak dále. Děkuju. Děkuju. Super, ne? Jo, jo. Já myslím, že dobrý, že jo. Že bych si to takhle dala ještě jedno. Klidně dáme, klidně dáme. Ale jako pěkný. Kus práce. Uvolnila spolu od nádrže.
Ne, to bylo vidět, bám. To jsem právě neviděla, je to plyn. Mi hrozí pěstičkou. Dostaneš přes držku až dojede. Je, sypej. Dobrý, pohled máš dobrý. Jak se podívala moc, tak si jela na ten okruh, musíš si to natajmovat, jo, vždycky jako, ať víš, kudy jedeš, dobrý, boom, dál, ať nejedeš, takhle, a šup, jdeš, že vidíš, jak to aspoň funguje, tam se moc, hned to zatáčí daleko víc, ani tam, kam nechce. Tak, mám za sebou jízdu s Romanem, všichni vždycky říkali po tom prvním videu, že chtějí slyšet nějaký rady. Hele, jedna věc je, že to jsou začátečníci. To znamená, nastavili jsme gumy do toho, co udává motorka, co se tak tlaku týče. A začínáme pracovat na základních věcech, jako je dívání, uvolněnost, dýchání, správná stopa, správná práce s plynem a úplně ze základů, co je nejvíc, je pohled. Bohužel, u Romana je to v podstatě úplně jedno, na čem začneme pracovat nebo u čeho skončíme, protože Roman, ať sedne poprvé po 20. na motorku, tak jí prostě nevěří. A to za žádnou cenu. Takže jsem se rozhodl dalšímu rapidnímu kroku a to je, že jsem si vzal jeho motorku, jeho jsem posadil za sebe a vlítli jsme na trať, což by teda nemělo, ale budíš, myslím si, že to mám trošku v ruce, abych si to dovolil. Předjeli jsme Marťu, předjeli jsme Kodyho, předjeli jsme ještě pár lidí, všichni hrozně čuměli. A pak teda nevím, jestli přišlo mi, že Roman šel zvracet, nevím, co je na tom pravdy, ale hned na to si sedl na motorku a bohužel pak už jsem ho neviděl. Doufám, že se to trošku zlepšilo a že té motorce začne věřit, protože on pracoval prostě v nulovém náklonu a myslel si, že z toho spadne. Doufám, že ta změna tam teďka přijde. Kodyho jsem teda za sebe nevzal, protože by nás to neuvezlo, ale svezl jsem se s ním po trati, před ním, ukázal jsem mu nějakou stopu. Tam už ta práce je taková, že on už se snaží hýbat tím tělem, myslím si, že pracuje i v nohách, myslím si, že to tam je docela vidět. Odráží se to trošku na časech, už za to bere, teďka v té odpolední fázi je tam progres, je krásně, i v odsadě slyším, jak šlape na plyn a přidává. Začíná se mi to líbit, bohužel, co mě u něj mrzí, je, že je prostě flákač, nejde na rozcvičku, vymlouvá se na nějaký gumy nebo prostě úplný zbytečnosti, je tady habaděj času, a moje představa by byla trošku taková, že ty lidi začnou s náma jako víc spolupracovat, že uvidíme tu snahu, že to nebude, že ho vezmeme za ručičku a budeme ho všude k něčemu hodit, ale že on sám bude mít tuto stát se dobrým motorkářem a ne motorkářem, který ho jeho trenér vodí všude za ručičku. To de facto platí u všech třech, ale myslím si, že u Kodyho bohužel nejvíc. No, to je, když začneš tlačit prostě na těch stupačkách, jo, a uvolníš v tom ruku, tak motorka začne mít větší stabilitu, jo. Je hlavně je pod tebe víc jako kontrolovatelná, jo. A tím pádem pak si uvědomíš, že ruce jsou tam jenom na to, aby měla ty prvky, ale jako aby mohla ovládat prvky jako plyn, brzda a hotovo. Já jsem se snažila teďka trošku jako s nima pracovat a jako brutálně mě to tady bolí. Takže jako nebudu, hele, nebudu ti říkat, jak musíš vypadat druhý den, když jezdíš dobře na motorce. Když jezdíš dobře na motorce, musíš vypadat jako kačer. Jo, prostě to fakt tak jako musí. Tady ti to chytne, jo, prostě jakákoliv svalovina to a já co vždycky radím všem. Co vždycky radím všem, když prostě seš na rovince a nejseš si jistá, že prostě máš volné ruce, protože to bezvědomí to prostě nějakým způsobem to děláš, jo. Jakoby ty jedeš a najednou stuhneš. Tak nacha všechny rovinky, já dělám tenhle ten pohyb. Protože automaticky hlava nemusí na to myslet. Ono to prostě přijde samo a ty řekneš, vidíš, jsou volný a pak jedeš z zatáčky a než to stihneš tuhnout, tak už zmáčkneš nohou a to bude dobrý. Takže všechny rovinky, udělej si prostě tohle, aby jsi chtěl, že je máš volný. Já si nepamatuju nic včera. Mě hodili něco do pití včera totiž. Ale někdo mi tam hodil roháč. Romane, kolik jsi vypil těch včera?
Včera 3. Teď to střihni, asi 5 nebo 6. Teď se ale bavíme normálně, jo? Počkej. Teď se ale nestane na tohle. No a ty průměry a to už nebude se tomu vracet. Ale a můžete mi říct, proč to ani jeden nebyl na rozcvičce? Protože jsme základ je, aby jsme měli dobře nafoukané pneumatiky. Samozřejmě. Takže jsme máme měřáčky každý. Vlastně jste to nestihli, že jo? A nestihli, ale tak musí tam proběhnout snídaně, musíme tam dát ten červen. A tak harmonogram jste všichni viděli, že jo? Takže jsme čekali rozdělat na to snídaně. No pro mě rozcvička se do toho z toho nasoukal, já to dělám 10 minut. A než se do toho nasoukám, tak jsem kompletně protáhnutý. Já jsem přišel pantoflík, ale jenom pantofle, takže jsem nechtěl skákat pantofle. Tak mi byl jaký v kombinéze, ještě nějaký výmluvy? Kombinézu nemám, tu budu mít příští. Jsme zodpovědně nafukovali pneu. Přesně, tak já nevím, tak prostě tak příště nebudeme mít nafukovaný pneumatiky, ale budeme super rozcvičený prostě, nebo je to sport a prostě je to sport. A co příště normálně? Když jsi zraněný, tak jsi zraněný. A příště vstát, podívat se na harmonogram a naplánovat. Já jsem stával v 7 hodin. V 7 hodin proběhla hygiena, proběhla ranní sprcha. A potom jsem si přijel připravit motorku. A dal jsem si 3 párky a jeden vajíčka. Sněz mi vajíčka, takže já jsem pak nestíhala. Zavane, jak se ti jezdí tady? Strašně bolí ruce. Tady je člověk je tady furt na brzdách, takže to odnáší ruce, i když by neměli, jezdím technicky špatně, ale na tom zamákám. Hodně technická trať je to. Prosím? Hodně technická trať. Strašně, samá zatáčka. Člověk se ani nerovná, už je v další. Moje dojmy jsou takový. Začnu u Marti. S Martou jsem měl včera povídání. Skoro to vypadalo, že by se té motorky vzdala. Nemá z toho podle mě dobrý pocit. Je tam velká nedůvěra v tu motorku. Furt vymýšlí větší v obsah, aby se dohnala kluky, což je naprosto nelogický myšlení, co se motorkaření týče. Takže jsme měli rozmluvu a myslím si, že Marťa šla s náma po okruhu včera večer, popřemýšlela, hodně se ptala. Ráno si projížděla v okruh v hlavě, koukala na něj pak z balkónu. Takže pak vlítla na tráť a byla rychlejší než Román, takže jsem za ní přišel a trošku jsem jí vrátil sebevědomí, což si myslím, že ona potřebuje nejvíc. Romča to podle mě trošku přepálil včera s pivama, takže to ne, že by byl nalitej, ale myslím si, že tam je drobná kocovina. Jel jsem před ním už. Snažil jsem se mu tam pomoct na té trati, on docela hezky kouká, ale je tvrdý prostě na rukách a nulově pracuje na nohách, tím pádem do té zatáčky se prostě nedostane. Co se Kodyho týče, Kody je z nich dneska nejrychlejší, ale furt je to C-čko, furt to není za mě jako spokojenost, všichni tři celkem, ani jeden nebyl na rozcvičce. Všichni tři si tady dofukovali tlaky, což jako nechápu, protože prostě přijede sem 50 lidí, 47 je připravených a oni tři prostě nejdou na rozcvičku, tlaky dofoukávají, takový zbytečnosti. Zatím jsou takový, vůbec to nejsou dobrý motorkáři, v tuhle chvíli nejsem jako z nich vůbec nadšený. Doufám, že se to do budoucna zlepší a ještě dneska zamakáme a pak se s každým rozhodne, co vůbec bude dál. Hillite, prémiové airbagové vesty. Interfon, komunikátory pro motorkáře. Megamax 24, prodejce dílů a pneumatik. Tahejzle, vážeštek a brand. Motolisí, motoškola s lidským přístupem. Positrex, GPS tracking vašeho majetku. A Motoriders, volné jízdy na okruzích.